bacha na silnicí a v tomhle se úzká lesní spojovačka, takže bacha na ní, jo? Jo. A mějte opatrně. Děkujeme. Takže mě budeme do začátku. Jo. Ať si to užijte. Zuby. Ty jo, to je největší.
Malinko to klouže. Ale jsme kluci šikovní. Jako polívčičku. Já měl mysli rán.
Dobře, Martine! Dobře! Dobře! Tak pěkný, jo. Pomoc!
Yeah.
do dobrých stránek. A určitě po GO nikdy nepadnutá.